Tak, Nikita teď má... Budeš fasolku? Ano, později. Teď má druhý pokus, už jedno kolo objel, skoro celé rozstřílil až na konci ve druhém karuselu. Tak, teď zkouše. Niky, sklidni si, v klidu, jsi zbrklej. Hodně brzdí tady, víc brzdí, jo? Příště. A počkej si na plynu, a teď už můžeš přidat, tak. Tady na konci bude práva, Niky, před tou právou musíš udělat velký lift, zatočit a až pak zatáčku opatrně přidávat, jo? Tady hned za kopcem bude práva, uber plyn. A pomalu v klidu přidej, tak. Super. Tak, teď si jedeš plný plyn. A jak bude konec kopce, předtím jak zatočíš, musíš zabrzdit, ne moc, jenom přibrzdit, zatočit v klidu přidávat plyn. Teď je už zabrzdí a přidávej, jo, opatrně, v klidu, a už brzdí, už plná brzda, no, tak. Už jdeme na plyn pomalu, dobrá, může být. A teď jedeš celou pod plynem, jo. A když zase na konci kopcu, před koncem, tam bude značka vpravo bílé, tam zabrzdíš prudce, dáš pětku a prudká brzda. Dřív, Niky, ještě víc brzdí, opatrně. Niky, sklidni se a poslouchej mě přesně, co říkám, jo. Tak. Teď tedy musíš před zatáčkou zabrzdit. Brzdí už, tak, a zase na plyn pomalu, a pak zase máme prudká brzda, jo? Nespěchej s tím plynem. A zase prudká brzda, pak doprava. Prudká brzda. A počkej s plynem, počkej, až teď na plyn, tak. A pak ti řeknu, kdy budeš brzdit, jo, si nachystej, bude docela prudká brzda. A už brzdí. Počkej s plynem, a teď plný plyn, tak, super. A teď prudká brzda, stůj na brzdě, ještě víc brzdu, tak, zatočíme opatrně, pomalu, teď nespěchej. Dvojka, trojka, drž plyn. A je zase prudká brzda, jo? Už brzdí. Tak, a teď budeš přidávat až za zatáčku napravo, jo? Teď počkej s plynem, uber plyn, počkej, a teď přidávej, tak, super. Teď pod plynem pojedeš levou. Pod plynem levou. A už brzdíme, prudká brzda, ještě, počkej s plynem a teď už můžeš, tak, super. Dobrá. Dobrá. Plný, zatím drž plyn, no, já ti řeknu, pozor, nejeď moc levo, jeď víc doprava. Já ti řeknu, prudká brzda krátká a úplně z kraju zprava zatoč zleva. Prudká brzda a dotoč, tak, super, může být. Teď před tím levou uděláš lift, jo, před pravou, teď lift, bez brzdy, stačí lift. A teď prudká brzda, brzdíme, stojím na brzdě, tak. Počkej s plynem, nespěchej, teď bude pak tady karusel, teď řeknu, jak budeš prudce brzdit a zůstaneš karusel, jo? Počkej, a pak prudká brzda, stojíme na brzdě, a nepřidávej plyn, počkej. A teď můžeš přidat plyn, tak. Teď jenom tady pod plynem a pak ti řeknu, musíš docela hodně odbrzdit, jo? Počkej. A teď brzdí, stůj na brzdě, tak. A teď opatrně s plynem, nepřidávej, uber plyn, brzdí. No, počkej s plynem tady, počkáme s plynem. Brzdí. Počkej, a zase brzda. Počkej. Brzda. Brzdíme, počkej s plynem, jo, můžeme. A teď zase prudká brzda, stůj na brzdě, tak, počkej, trochu plynu. Na rovné je zase brzda.
Super plyn. A jak končí to, tak zase, tady brzda. Počkej s plynem, počkej. A teď plyn, tak. Zase bude prudká brzda, pak doleva. Brzda. Tak, super. Super. Tady hned za skokem prudká brzda. Stůj na brzdě. Tak a pomalu přidaj plyn. Pak bude lift, jo. Před levou. Teď lift. V klidu. Jo. A teď celá se projde pod plynem. Opatrně bude klouzat teď doprava. Ale drž plyn, jo. Tak, pod plynem. Opatrně, super. A teď prudká brzda. 5. A už pod plynem jedeme. Moc brzdil, tady až moc. Brzda zase. Počkej a zase plyn, jo. Teď druhý karusel, jo. Takže brzda na vnitřek. Počkej s plynem. Počkej. Víc na vnitřku příště. Plný plyn. Já ti řeknu brzda a dovnitřku, jo. Krátká brzda a dovnitřku. Plyn. Uber plyn a přidej. Super, tak máme skoro kolo, jo. Uvidíme, jestli přijde poslední zatáčku. Tak, a teď dlouho budeš stát na plynu, jo. A pak bude, já ti řeknu kdy, bude dlouhá prudká brzda, jo. A zatačka doleva, pak hned doprava. A opatrně na ty brzdy tam neuklouzneš. Pojď, jedeme. Tak. Tady možná trochu uběr, ale nemusíš většinou. A už stojíš na brzde, už to na brzde, až na 2 a opatrně na plyn. Opatrně, no 1 tady nemusí být, tady stačí 2 díky. A hned práva, prudká práva, opatrně. No, tikli jsme nakonec trošičku, nevadí. Dá se říct, přežil z kola. Tady lift, zatočíš a přidáš. A tady musí být prudká brzda, pak ti řekni. A prudká brzda, pojď. Stůj a přidej. Super. Nechám tě jet teď sám chvíli, uvidíme, jak to zvládneš sám bez komentáře. Nevadí, pojď, jeď. Co? Jeď. Zkus si pamatovat ty zatáčky, že na Nürburgringu je problém, že na chvíli pak se ztratíš a nemáš čas jako si zpamatovat, která zatáčka pak bude, jo? Takže musíš dokonale se naučit tady ten okruh. Teď měla přijít už brzda dřív. A teď už brzdí. Hodně, dřív, víc. No, ten radikál tě odpustí hodně díky. Tady před kopcem prudká brzda, pak zatočit a pak bude zase prudká brzda práva. No, brzda, zatoč, víc zatočníky, víc zatoč a dřív. Dobře, tohle si pamatujeme. A nelez na ty obrubníky, jinak tě odkopně a seš mimo trátě. Tady jsou strašně nachylní obrubníky. Tady co bude, už víš? Tak. Dobře, a teď co bude? Jedničku nedávej. Málo kdy potřebuješ jedničku. Tady musíš brzdit. Jinak tě potáhne ven.
Teď zbrzdil až moc. Teď se rozstředí. Přežil jsi to. Tak, vidíme, co bude zatáčka odvážných. Corner of the Brave. Přežil to. Niky, neřáď jedničku, Niky, je to zbytečně. Karusel. Niky, musíš si zapamatovat veškeré zatáčky, jo? Nespěchej v tom. Zapamatuj si, která je příští zatáčka. Na tom okruhu je to strašně důležitý. No normálně můžeš říkat nahlas. Bude doprava, bude doleva, jo? Fakt si musíš to všechno zapamatovat. Niky, tak začni říkat nahlas, kam je další zatáčka. Doprava nebo doleva teď bude? Teďka doleva. Ne. Teď bude doprava nebo doleva? Doprava. Ne. Jo, doleva. Teď bude co? Doleva. Jo. Jak se tomu říká? Karusel. Malý karusel. Kterou jsem... Počkej. Jo. A teď bude co za karuselem? Teďka nebude karusel. No, ty už jsi za karuselem, co bude za malým karuselem? Práva, pak zase práva a pak co? Práva, doleva práva, teď uděláš malý lift a pak je co, Niky? Pak je rovinka. A po rovince bude co? Prudká zatáčka. Kam? Doleva. A pak? Doprava. A pak? Doleva. Ne, Jo. ne. Doleva, doprava. Tak pojď, říkej na glas, jaký bude další zatáčka. Tati, já neměl jsem využít. Máš na křivo volant? Ještě jedno kolo? Můžeš. Máš na křivo volant? Co? Máš na křivo volant? Nic, jeď. Tak kam teď zatáčka bude? Tak, to neberu jako zatáčku, teď je. No, tak brzdí. Pravá. A pak kam? Niky, musíš čekám od že budeš říkat na hlas zatáčky, jo. Musíš to hlásit předem, pojď. Niky, hlás zatáčky předem. Doleva. A pak? Doprava. A pak? Zase doprava. A dále? Doleva.
Dobře. A pak? Doleva. A pak rychle doprava. Pokračuju. Pořád hlas mějte zatáčky. Pak doleva a pak doprava. Ale je to moc dělat 10 věcí najednou.